Tak dobrý den, já jsem jmenuji Krištof Šádek, pracuji v CZ-Niku, jsem tam součástí týmu, který se stará o síťovou infrastrukturu a současně také provozujeme naší DNS infrastrukturu, tedy jmenovitě hlavně DNS Anycast. V dnešní přednášce bych se chtěl věnovat tématu, který už teda tady zaznělo dneska hnedka přede mnou, a to testování výkonu konkrétně autoritativních DNS serverů. Už to zmínil i přede mnou kolega Tomáš, postavili jsme si 400-gigový stack a chtěli jsme zjistit, co vlastně zvládne. Jak už to zaznělo i přede mnou, tak ukáže se, že nestačí říct jenom jedno číslo a prohlásit máme hotovo, ale obnáší to trošku víc problémů a tomu bych se dneska chtěl věnovat. Takže jenom rychle trošku terminologie na začátek, DNS stack, co tím mám na mysli. Jedná se o skupinu serverů, který všichni jsou na sobě nezávislí, byť mají stejnou konfiguraci, to znamená, že spolu nějak nekomunikují, nachází se taková fyzicky v jedné lokalitě, jsou typicky zapojený do stejného síťového boxu. Ze všech se propaguje ten stejný Anycastový rozsah, rozsahy typicky, nebývá jenom jeden, to znamená, že odbavují všichni stejný provoz a rozložení provozu mezi ně je obstaráno pomocí BGP multipath parametru. Takže ten problém, před kterým jsme stáli, bylo, jak už jsem říkal, že jsme si postavili stack a teoreticky jsme si vypočítali, že by snad měl zvládnout odbavit 400 gigabit provozu, respektive to by měla být jeho kapacita odpovědí. Takže samozřejmě otázka zní, jaká je praxe. Nemůžeme si ten server tak nejdřív postavit a potom až k tomu nějakým způsobem dodávat tu rychlost, takže jsme museli až následně provádět to měření. Co se týká provozu, který tam skutečně průměrně teče, tak ta hodnota je kolem 14 megabitů za sekundu. Takže rozhodně nemůžeme očekávat, že provozem to vytížíme jakkoliv blízko tomu, co by to mělo zvládat. Tím pádem jsme museli vytvořit podmínky nějakého testu. Ten test se samozřejmě odvíjí hned od několik různých faktorů a ten rozsah testu tím pádem se na tom i zakládá. Ten cíl, který jsme měli, tak bylo ověření pro nás hlavně toho výpočtu, kterým jsme si určili, jak ten celkový stack jednotlivý server mají být výkonný. A bylo to hlavně z toho důvodu, že ten výpočet používáme i pro stavění dalších, popřípadě upgrade některých existujících lokalit, včetně nového velkého stacku, který byl zmíněný, že plánujeme. Takže hlavně jsme si chtěli ověřit, jestli jsme schopni skutečně dopředu v nějaký rozumný míře přesnosti určit, jestli dokážeme určit teda ten výkon toho serveru. Co je další problém, takže když jsme se chtěli už prhnout samotné testování, tak naše infrastruktura zatím není postavena na tyhle kapacity. Naše interní síťová infrastruktura nezvládá 400 gigabit, respektive jsou tam pár osamostatněných síťových prvků, které tu svou propustnost mají, ale ne ve své úplnosti. To znamená, že pokud bychom chtěli ten test provádět, tak nejsme schopni poptat test zvenku, aby jsme někomu řekli, aby zatěžoval náš test, protože se nemá jak k nám dostat celý provozu. Ale zároveň, kdybychom i sami si chtěli ten test provoz generovat, tak musíme myslet na to, že všechno musí být zapojené do toho stejného switche, jako je ten současný stack. A samozřejmě problém byl v tom, že nemáme žádný další server, který by měl takový výkon. To byl první 400-gigový stack, který jsme si postavili, a typicky produkční servery nemají tak velký kapacity, nemají tak výkonné síťové karty, jako právě ty zde použité 40-ky. A to nás teda přivádí k té konečné architektuře testu, kde, jak už to zmiňoval taky Tomáš, tak my jsme vlastně k dispozici zrovna v tu dobu měli hardware pro upgrade stacku v druhé lokalitě, který sice nebyl koncipovaný ze své podstaty na stejnou kapacitu, jak bylo zmiňováno, je to 10 serverů s 25-gigovými kartama, to znamená, že ta celková kapacita je zhruba 200 gigabitů, což je teda očividně polovina toho, co bychom potřebovali. Takže nakonec jsme se rozhodovali, zvážili a využili jsme ty servery všechny s tím, že ten stack jsme nakonec netestovali úplně celý. Vzali jsme pouze 3 servery a ty jsme zatěžovali těma 9-10 serverama z těch pro ten nový stack. To znamená, že už tady vidíme, že dochází k prvnímu zjednodušení. Chceme testovat skutečnou kapacitu toho stacku, ale testujeme nakonec jenom 3 servery, protože prostě nejsme schopni otestovat všechny. Co jsme teda testovali ještě zvlášť přes celý ten stack, tak bylo, že jsme zkusili vygenerovat menší provoz, abychom viděli, že skutečně dochází k rovnoměrnému rozhazování pomocí toho BGP multipath, díky čemu jsme mohli prohlásit s nějakou mírou přesnosti, že ta kapacita se dá potom lineárně natáhnout z těch 3 serverů potom na všech 10, což se teda osvědčilo.
Co se ještě jenom okrajově týká výkonu těch síťových prvků, těch switchů a routerů, přes který to teklo, tak ty mají propustnost v nižších jednotkách terabitu, takže tam jsme se skutečně nebáli, že bychom měli nedostatek výkonu. Co se týká té architektury, tak to vypadá nějak takhle, velice zjednodušeně. Ty dvě barvy naznačují dvě různé sítě, napravo, ta zelená barva. Tak to je ten stack, který jsme testovali. Je to teda, na něm se nic neměnilo, to znamená, že tohle je to produkční prostředí, jediné, co se přidalo navíc, tak na ty relevantní tři, to je trošku divně nakreslený, na ty relevantní tři servery, tak se předal další Anycastový rozsah, který jsme nepropagovali do internetu, ale propagovali jsme ho pouze interně a díky tomu jsme mohli vlastně ho propagovat k těm serverům, co vidíme v té oranžové části, v té druhé síti, což byly ty čerstvě zapojené servery, kde běžel ten zdroj toho testu. Takže díky tomuhle zapojení jsme byli schopni simulovat průchod toho provozu skrz tu naši síť v nějaký míře, protože chtěli jsme se vyhnout tomu, že by všechno zůstalo v té jedné VLANě, protože to znamená, že ten provoz by nakonec proudil jenom v rámci toho jednoho switche, protože dvou switchů. Takhle jsme aspoň mohli ověřit, že skutečně je tam zapojený do toho všude ten routing a hlavně jsme to mohli hnát přes to BGP multipath, který zajišťuje to rozhazování provozu. Takže na té jedné straně máme teda 9 serverů, který generují provoz, na druhé straně máme ve finále potom 3 servery, který ten provoz odbavují a všechno to takhle spolu krásně komunikuje. Běžný provoz. To je taky samozřejmě dobrá otázka. Už to určitě bylo naznačené v té předchozí prezentaci, co tím vlastně chceme říct. Nadefinovali jsme si teda nějaký parametry toho, co to zhruba znamená. Vychází to z měření běžného provozu, který se nám dostává na ty servery. A na základě toho jsme byli schopni vygenerovat určitý dataset, ze kterého potom to měření vychází. Takže primárně nám šlo teda otestovat provoz, který tam chodí většinově, což je na naši českou doménu. Potom druhý docela rozhodující faktor, tak je podíl korektních, řekněme, dotazů, které vrácejí skutečně no error, dotazů se na existující doménu proti dotazům, který chodí na nějaký nesmysl. Typicky se to teda pohybuje, jak je tady vidět v tom poměru, kdy ty chybové domény se pohybují okolo 8%, 90%, 90% tak je kvalitních dotazů. No a nakonec tak je to poměr i IP protokolů, kdy Legacy 4 tak zatím stále převládá, tu máme 2/3, a 6 je tam zhruba zastoupená na té 1/3 provozu. Takže tohle je přibližně podoba našeho běžného provozu, tohle jsou parametry toho, co jsme chtěli vyzkoušet, tímhle si definujeme, co ten stack odbaví, pokud se nebavíme o nějakém útoku. Co se týká těch dat, vezme se naše zóna, to naše česká zóna samozřejmě, a z té se vygenerují potom vstupní data do toho nástroje, který používáme. Zároveň se to trošku tam musí doplnit nějaký údaje, abychom tam dokázali odrážet to, že tam jsou přesně neexistující domény a následně potom ještě podíl dotazů, které jsou obohacení o DNSSEC, respektive který se dotazují na DNSSEC, protože ten nástroj to taky umožňuje a samozřejmě je to velká součást toho testování, respektive toho datového toku, který z toho potom leze. No a tady už je potom konečně nějaký graf s výsledkama, kdy vlastně vidíme, že na té horizontální ose máme teda vývoj těch dotazů za vteřinu, respektive mega dotazů za vteřinu, a na té vertikální ose tak je procentuální úspěšnost těch odpovědí. Ty tři barvy, co tady jsou vidět. Ty tři barvy, co tady vidíme, tak vlastně se liší, všechny zastupují ten běžný provoz a liší se v tom, v jaký míře je tam zastoupený dotazy na ten DNSSEC, protože DNSSEC samozřejmě výrazně zvyšuje velikost těch odpovědí. Tím pádem my vlastně, když si vezmeme ty dotazy bez DNSSECu, tak to je, řekněme, takový best case scénario z pohledu toho, kolik jsme toho schopni odbavit na počet dotazů. Když naopak vezmeme 100% zastoupení DNSSECu, tak je to takový ten worst case scénario a zároveň je to vlastně něco, k čemu by teoreticky ten internet měl směřovat a skutečně pomalu se nějakým způsobem tam blížíme. A potom ten zelený uprostřed, co vidíme, tak to je vlastně poměr, který skutečně vidíme v tom provozu teďka, což je zhruba 20% dotazů chodí s požadavkem na DNSSEC. Takže tady je vidět nějak zhruba, jak to vypadá, co bychom očekávali. Znamená to, že tím, že ten DNSSEC nabývá na velikosti, tak samozřejmě těch odpovědí nejsme schopni
vygenerovat tolik z těch serverů. Naopak, když tam žádný ten sek nechceme, tak těch odpovědí může být mnohem víc, což je vidět na té oranžové křivce a pravda je někde zhruba uprostřed. Když si vezmeme nějaký zajímavý body, kde vlastně dochází k tomu zlomu, to znamená, kde se to začíná z těch 100% dolů na těch křivkách, tak jsou to vlastně tady ty tři údaje, kdy to odpovídá podle toho zastoupení DNSSEC, jak jsem říkal. Když tam není žádný, tak ten stack jako takový odbaví 240 milionů dotazů za vteřinu. Zhruba 100% úspěšnosti, tam nějaký setiny procent se liší. Naopak, když je tam plný nasazení DNSSEC, tak je to zhruba polovina od oka, nějakých 127 milionů dotazů, a když je to na té současné hodnotě, kterou bychom teda považovali za skutečný běžný provoz, tak se to pohybuje v 210 milionech. Potom tady ještě druhý graf, který se to dívá trošku jinak. Zase na ose vidíme horizontální ty požadavky a na té vertikální ose teďka naopak je ten parametr, podle kterého se vlastně to tak orientuje, což je ta velikost těch, nebo objem toho toku odpovědí. Takže tady zase dochází k překlopení těch barev, které se stávají stejný jako z toho předchozího testu. A zase to dává smysl, protože ty DNSSEC odpovědi jsou největší, to znamená, že nejdřív v nejbrzším bodě, to je divný slovo, dochází k nasycení té linky, potažmo v zatížení toho serveru. Naopak, když tam žádný DNSSEC není, tak se pohybujeme podstatně níž a tam naopak spíš než na kapacitu té linky, tak dochází, nebo propustnost té karty, tak narážíme na výkonnost toho serveru, toho DNS démonu, který tam máme, a zase zelená samozřejmě zůstane uprostřed. Z tohle pohledu tak vlastně tady je zdůrazněná teda ta kapacita toho provozu, kdy tady mám vypíchnutý data, kdy dochází vlastně k největšímu objemu, který ten server byl schopný generovat, respektive odbavit. A je zajímavý, že to není na těch 100%, ale že vlastně čím víc dotazů na ten server házíte, tak on už se procentuálně přestává zvládat, ale zároveň ještě schopný jakoby vecpat víc odpovědí do toho, co generuje. To znamená, že vlastně toho největšího objemu bez DNSSECu tak dochází při nějakých 88% úspěšnosti, kdy se dotlačí to na nějakých 350 gigabitů, ale zase, když se podíváme na ten 100% DNSSEC, tak tam je vidět, že vlastně největšího objemu dosáhl při nějaký 36% úspěšnosti. To znamená, že skoro 70% klientů nebylo absolutně vůbec odbavených, ale i přesto z pohledu toho serveru, tak v absolutních číslech on odbavil víc odpovědí, než když se pohybuje nějaký rozumnější situaci, v nějakých rozumnějších mezích. A pak zase samozřejmě ten běžný reálný provoz, který reprezentuje ten poslední řádek, takže to je nějakých třeba zhruba 360 gigabitů za sekundu. Což vlastně znamená, že to je do určitý míry to číslo, ke kterému jsme se tak nějak chtěli dopracovat, který jsme chtěli vidět, jak moc se teda liší ta skutečná kapacita toho serveru oproti tomu, co jsme si tak nějak usmysleli, že by to mělo zvládnout. Ještě tady mám tabulku, která je mnohem méně přehledná, protože to není graf, ale zase tam jde mnohem víc věcí. A tohle reprezentuje jednotlivé testy, které testovaly, řekněme, mezní hodnoty v těch různých parametrech. Je to vždycky po dvojcích, první řádek IPv4, IPv6, takže dohromady tam je tři typy testů plus čtvrtý bonusový. Co je jenom takový, asi co bych tam vypíchnul, tak první test je takový, řekněme, ten nejobyčejnější, nedotazujeme se tam vůbec na žádný DNSSEC, nejsou tam žádný chybový odpovědi, to znamená, že i to mělo bude svítit. Vidíme, že i průměrná velikost odpovědi je minimální, což se přímo i překládá vlastně z té počtu odpovědí na tu, hlavně na tu kapacitu, co z toho leze z toho serveru. Takže tady je vidět, že není nasycená síťovka, že nedosahujeme na tu maximální teoretickou, praktickou hodnotu, ale ten brzdící faktor už začíná být vlastně procesor, začíná to být ten samotný DNS démon. Naopak ta, řekněme, DDoSová situace, tak je tady v těch dvou řádcích a je to situace, kdy se klient ptá na neexistující domény, protože v takovou chvíli, tím, že je ta zóna podepsaná, tak musí vracet DNSSEC odpovědi, které jsou prostě obrovský, je to vidět, že to prostě se dostáváme skoro k megabajtu. A tím pádem vlastně, pardon, a tím pádem se tady, kilobajtu, to je správná poznámka, to by bylo trošku horší,
se dostáváme k nasycení té síťovky, byť těch odpovědí není ani zdaleka tolik. Vidíme, že ten server je podstatně níž a zase se tady odráží to, co bylo zmíněno v té předchozí prezentaci, kdy skutečně nejste schopni říct jedno číslo. Je vidět, že chování běžného provozu proti tomu útoku je absolutně někde jinde. Tady teda musím říct, že za nás chybí ten test toho, že bychom dohromady testovali situaci běžného provozu a současně toho útoku. Máme tady to měření zvlášť. No a vlastně dál tady ten poslední, nebo poslední test. Ten poslední test, který zmíním, tak je ten poslední řádek, ten teda jsme zkoušeli jenom po čtyřce a to se týkalo praktického přístupu, kdy my ten server sice samozřejmě nějak odbavuje provoz, ale my s ním chceme být stále schopný komunikovat. Obzvlášť, když probíhá nějaký útok, tak abychom mohli, řekněme, třeba odstavit, nebo abychom mohli zkrátka se dostat dovnitř. A tam jsme si právě začali hrát i s těma dalšíma parametrama, kdy k tomu ukazuje ten poslední řádek, tak vlastně ta síťová karta má 64 front, typicky využíváme všechny na všechno, jmenovitě teda hlavně na ten DNS provoz, ale v tomhle případě, v tom posledním testu, tak jsme se rozhodli, že jednu frontu odstavíme a vymezíme ji pouze na ten provoz, po kterém běží vlastně, řekněme, ta provozní komunikace. A důvod, proč jsme to udělali, bylo, že samozřejmě to vede k negativnímu dopadu na ten výkon toho stacku nebo výkon toho daného serveru, ale nám to vlastně umožní se na ten server teoreticky dostat, i kdyby byl pod nějakým velkým zatížením. Takže je vidět, že skutečně k tomu poklesu došlo, ale porovnávat je to potřeba tady s tím číslem, ten pokles není jako zase tak obrovský, takže to za nás bylo pozitivní samozřejmě zjištění, protože to znamená, že si můžeme zase nějak otevřít zadní vrátka do toho serveru a nemusíme se bát, že bychom příliš omezovali tu jeho kapacitu. Takže tohle byly ty testy, které skutečně proběhly. A samozřejmě otázka je, co dál, protože spousty jsme to neotestovali. Neotestovali jsme ten provoz, který měl probíhat současně s tím útokem. Neotestovali jsme vůbec TCPko, který vlastně už knoťáci dotáhli do toho stavu, kdy říkali, že bychom už to měli otestovat, jak to vlastně zvládá TCP. Po TCPku DNS provoz při tom XDPčku. Co jsme neotestovali, a to nás asi mrzí nejvíc, tak je ten rate limiting, protože samozřejmě to obnáší to, aby na těch zdrojových serverech bylo mnohem víc adres, než jenom prostě z toho jednoho rozsahu, protože pak bychom se samozřejmě limitili celý ten probíhající test. A samozřejmě je to furt ta většina otázka toho, že je vždycky sbírat víc dat z těch testů, víc dat, který přesně i o tom testu, abychom viděli, co tam přesně děje. Nemonitorovali jsme vůbec zatížení toho počítače, jako těch serverů jako takových. Nemonitorovali jsme vlastně spotřebu, jenom nějaký, řekněme, útržkovitý data, když se člověk podíval do toho IPMI, co tam vidí. Takže určitě je prostor pro nějaké zlepšování, určitě je proto i teďka prostor pro nás, z pohledu, že už máme dostatek lidí na to, takže tohle je něco, čím bychom se chtěli zabývat i v následující době a samozřejmě v kontextu i těch ostatních DNS stacků, který máme, budeme stavět. Takže to je